dneska to máme videjko, máme zrovna trade no takže právě traduju. Takže nedáš trade za top fuela, lebo já jsem měl mít podpravdě skoro top fuela. Takže nedáš trade za top fuela. No uvidíme. A nabíráme Formulu 2014. Já jsem měl právě, že mám takéto auta. 100 fuela, prostě chci. Ale mám tu ještě tajného hostia. Čaute lidi. No takže to bylo on. Snad toho jste čuli. Ale určitě. No tak za to tu neberu. Za tu Formulu 2014 všetko, jako Bugatti a také Ferrari. No, ale za top fuela, alebo za Pagani beru. Ty se tak máš? Mám to za Pagani skoro celý můj inventár. Já jsem u tebu zase nevím, ale jakože dal by se, lebo to Pagani je zase dost rare, ale skoro každého má. 2. A skoro každého má, hej. Za 2 ho dám. Mám dát accept? Nevím, hej, zase to Pagani, hej, to Pagani krásné. Já dám accept. Hej, povím vám takto pravdu. Já jsem mu tam odstranil pár aut, jak jste viděli. Takže nemá tam všetky, odstranil jsem si nějaké dobré. Celý inventár mi... Já jsem tam trochu propadl. To nevadí. Tebe, ty máš tu Pagani, můžu ho vidět? Já mám 2 Pagani. Brácha. Jakože mám oferku, jasně, že lebo víš. Vole, koferka, no daj. Hej, já jsem mu tam... Ale stejně snažím se. Ukaž to Pagani aspoň, hej. To byla chyba ti nedavatel super Vilkauno. Včera mi že to možná dal, hej. Daj tam co, ne? Dal jsem tam tak všechno, co asi dáme. No tak jako, tak to nic, jako. To já nebudu brát. Inventár za to, hej. Čeho? Celý? Ano, celý. Žijem se na lede na auto. Celý. Koukajte na mě, dámy a páni. Tady máš aspoň prejet. No možná, keby jsem dal. Kde máš toto dom? Asi kde ty býváš. Ty kámo. No dobré, nebudu se tomu vyjadrovat. Kde jinde by se měl zaujímat? Já nevím. Máme dom za 1 milion. Dobrá, money. Asi beru jízdu další. Wow. Aha, já jsem co to přejel trochu. Tak a Pagani tu zapáčkuju. Můžu aspoň prejet, hej. Prejet si ho teda, lebo ty mě... Počkaj chvíli, ne, vlastně nic. To je také krásné auto. Nechal jsem si Chevy Pro Mod a Mercedes TLR a Sportler BMW R. A kolko jede a kolko stojí, se by otázka. 13. 3 milionů? Hej, dále. Ne, 3 miliony a 100. A jede 382 a motor stojí 1 463 plus 37 mph.
to vychází na nějakých 400. Evo. Tak. Je to dost dobré. Ty kámo. Já půjdu asi do... Ne, kašlu na to, potom půjdu někdy. Hej, ale to se neotevírá ta garáž. No to musíš dát manuálně. Ale já to mám auto. Uhni. Ti useknu hlavou. Primo, postav sap za to auto. Najdu a já ti můžu useknout hlavu. A přesně se tak víš pěkně na porce. Nechci si ho trochu jako posunout? Jakože jo, ale... No vidíš, jak to je lepší. Dobrý. Takže dáme vám house tour. Takže... Tady nebudeme chodit, víme, že je babské. Já nevím, já jsem to koupil a tady bude asi moje, nevím. Uvidím. To nechci, to je sklada bavla a tam, to je toto a jak se mi poví. Ale záhrada, v zahradě nic není. Tady, aha, tady už jsem se koukal. Tady zavřeme dvere. Ale já nevím co. Takže co? Tu je. Tu nic. Já vlastně už nemám ani formulu. Že? Jo, hej. Ale formula tu je nějaká, ne? Či? Jo, za těch 3 miliony. Za ty 3 miliony. A já mám? Já nevím, kolko mám. 2 miliony 600 000. 2 miliony. A to jako by jsem zase jako mohla na to našetřit. OK, formula 2, no tak ale mi s tím nejde hýbat, to je taková blbost. Takže dáme si shop, máme tu formulu iba za 2022. Tady je to Pagani, které nemám, já mám no ale to jo, ne, ale jo je. Asi snad, já nevím. A co ty? Ale já. Tak dvojný. Formula. A je to Formula 2019 za Robuxy za 400. Ale co já nebudu kupovat, já jsem zaspíšu. Dám ti, blablabla. Ty co tu robíš? Já mám momentálně závody, jdeš také? Já jdu také. Zavři za sebou. Já půjdu na šampionát. No ne, ale ty kam jdeš na šampionát? Šampionát není ještě. Ale bude. Tak bude, ale prvá je okruh, nevíš? Jo. Já vlastně si vzpomenu. Já už jdu na ten Shelby race. Já to už je dneska? Jo, proč se tam se chodí, aby se dostala šampionát. Potom abyste věděli, šampionát je v okruhu. Alebo jak jsem pověděl, nevím. Já nevím, já to mám pojmenované okruh, bo kde jsem zas. Lebo já to mám tak, já jsem si dal do češtiny, lebo já si to můžu dát do češtiny. Takže já všetko mám v češtině skoro. A měl by jsem všetko nějak. OK. Párkrát jsem narazil, ale však to je jedno. Ale budeme se snažit robit to do reálu, aby to bylo také zábavnější. Napište mi do komentára, že koľko peněz, alebo kdo to hraje a koľko máte peněz v této hře a jaké auto také dobré, za koľko a tak. No, já už čekám na, že měl by tu dojít ten jeden. Jo, už jedu len auty na mě, taky problém. Nedáš si lepší auto? Já vlastně, on ho tu má.
On má tady formulu v těchto boxoch. Ten prvém. Ty jsi v ovál? No takhle já jsem za to propadl. Ty jsi ve ovál? Ne, já jsem za to propadl. Oni tu mají nějak glitchlou zem, že se to můžeš propadnout. Takže... Ty jsi ve Shelby alebo v ovál? Shelby. Aha, lebo já si to pletu. Free Shelby Series 1. Jak můžu získat? Join to Cardlowship Tycoon, Discord, server, takže keď sa pripojíš do Discordu, co majú Cardlowship, tak máš Shelby zadarmo. Co? Áno, ale musíš sa pripojiť do Discordu. Shelby Series 1. Dobre, tady už mám formulu, kde si? No, na mě si musíš počkat, lebo já si prvá musím tam vyjít. Lebo já jsem sa tu propadl do zemi, dávaj si pozor. Hen tam, tam. Je takto rovno, áno, tam a jeď. Je tam a. Tak, ideme, poď. Tak ale nemáš mít formulu, aby to byl fér? Já nemám formulu. Já jsem mu prodal za pagany. A získáš formulu? Normálně po závodoch. Keď budu mít 3 miliony, tak si koupím formulu. OK. Já trénuji na ten šampionát, víš? Já to trénuji proti Na pagany. zajtra už mám prichystanou formulu. Jedeme. Říkáš to nové pagany, že? Jo, mám pagany. Tady to máme, hej, ale formula by měla být rychlejší než pagany, ale však. Máš je dobré, preto pagany. Víš, koľko stojí pagany a víš, jak rychlé jsou pagany? A víš, jak si rychlý ty? Pomalý. Musí pomalý. Jakože Lewis Hamilton, Max Verstappen. Tak já nedojdu ani na tu 300 pomaly. Ani já, hej. To je to nejhorší. Já trénuji na šampionát, lebo chci být. Hej, diváci, dávajte to červené tlačítko. Máte to dole, je to zadarmo. Musíte to dát. To nejhlavnější. A bude stream. Na další rok bude stream. Jaké snad. Dneska už jsem no jako dneska u vás to je nějaký načí den, ale u mě to je dneska. 30.12. Tak jsem streamoval, lebo jsem to zkoušel, aby jsem věděl. Jsem připravený nějaký sobotu další, alebo nevím, uvidím. Neděla to ne, pátek, alebo nějaký den prostě začnu streamovat. Uvidím, jak to bude. Možno to bude až po další týden, v sobotu. Uvidím. A bude stream prostě. Možno tam budou moji kamoši nějaký, možno ne. Uvidím, nemám nic přichystané. Momentálně jsem to vynechal checkpoint. Takže uvidíte. Keď dám to do shortu a tam uvidíte. Všetko se dozvíte. Tak abyste věděli. Takže čukajte ten červené tlačítko a dávajte ještě aj lajky. A čo mi zase zmizlo závod? Paráda. A co ty? Ty budeš na live streamu? Asi budu. Bude se to odehrávat venku. Venku? Ano, venku. Kde jinde. Doma. Chytrý, Maxi.
doma to budeme odehrávat. Co budeme robit? Spákat jumpy. Jo, ano, Max, ano. Ty chytrý. Ne? Nezdá se ti? Já jsem chytrý. Ty tak. Však ty už si to dokončil, len kvůli tomu, lebo jsem vynechal checkpoint. Ne, lebo jsem dobrý. Jo. Dobré, já už mám toto urobený, já už jdu domů, se zpívá. Já ještě budu jezdit. Jo, já si jdu schválnou formulu na šampionát. Mně se zdá, že zajtra je už šampionát. Nevím, to já nevím, já už si nepamatám. Takže pro toto videjko to je všetko. Takže bude part 2, toto je part 1. Dávaj like, odběr a čus!